Ahoj, tady je Ráč, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Kartov zlatů na příští týden, tedy na týden od 5. července. Samozřejmě je to i nadčasový výklad, pokud na něj kliknete někdy v budoucnu, nemusím snad už vysvětlovat. Nicméně, dneska mi přišlo, že chci použít tak nějak karty úplně jiné, než obvykle používám, ani ne své vlastní vlastně. Tak si je tady zamíchám, podíváme se na ty energie nadcházejícího týdne. Já si karty porovnám, nějak se mi tady obrátily. Bohyně, bozy, andělé, andělé, bozy a bohyně od Tony Carmine Salerno. Tak. Chtěl jsem si pustit původně tady k natáčení svoji fontánku, ale ona by tady jenom crčela. Tak. Teď, když tady sedím, tak mě chodí se na něco podívat, ale chvilinku mi to dá, tak momentík. Nechce se mi to vystřihávat, tak snad vám to chvilinku nebude vadit. Já jsem se díval na seznam členů tady toho YouTube kanálu. Zajímalo mě, jestli tam je osoba, která mi teď psala e-mail, ale nevidím ji tady. Nicméně dotaz se týkal dárečkování. Forma dárečkování je trošičku záludná v jedné věci, že ta komunikace bývá někdy teď nejasná přes ten e-mail a na dálku a tak, jak každý komunikuje jinak a někdy jednoslovně, někdy dvěma větama, tak vznikají různý nedorozumění a tak. Někdo si všimne, že má na něco kliknout, někdo si všimne, že ne, pak si někdo uvědomí, že je v členské sekci, pak si někdo uvědomí, že je patron, někdo si to neuvědomí, ten rozdíl a něco vyžaduje, ale krouží kolem toho. Tak je to teď takový zvláštní a nový pro mě, tak možná by stálo prostě jednoduše za to tady říct, jak to funguje, že program Patron je oddělený jakoby od YouTube. YouTube je, má svou členskou sekci. A pokud někdo ode mě chce dáreček v podobě výkladu, tak to funguje jinak. Snad to dává smysl, když to říkám. Ach jo, ach jo, ach jo. Tak, já si tady zamíchám karty teda. Jsem si asi řekl, co jsem potřeboval, nevím. Anděl zdravé výživy. Anděl zdravé výživy. Tak. Dbejte na to, co jíte a pijete, intuitivně víte, co je pro vás správné. Pro někoho to může být potvrzení na ten příští týden, že jde správnou cestou. Chodí mi pod tím andělem, že máte křídla tak jako do tvaru srdce, že pro někoho to je o ozdravění fyzického srdce doslova. Že ví, že to musí udělat kvůli srdci. Tak jsou tam ty spirálky léčení, takového světelného léčení. A hlavně je to nějaký intuitivní proces,
který nemusí být vhodný pro každého, ale třeba právě pro toho jednoho člověka je v pořádku. Což se mi teď vybavuje jeden rozhovor, který jsem vedl, když jsem byl teď v Turnově na náměstí, jsem potkal známou mé maminky a ta měla takovou energii, jakože když já něco řeknu, tak řekla, no ale to asi není dobře. Jako kdyby všechno posuzovala ze svojí vlastní perspektivy. Samozřejmě, že vždycky posuzujeme ze své vlastní perspektivy, ale když se jí snažíme jakoby přenést na toho druhýho, tak to vytvoří takovou divnou energii. No ne? Tak možná, když uslyšíte o někom, jak uvažuje o svém procesu, o zdravění, zkuste tam být jenom bdělí v tom smyslu, že ho vyslechnete, aniž byste mu cokoliv k tomu řekli. Může to být jeho vlastní cesta a nakonec uvidíte sami, jestli mu pomohla, nepomohla, jestli ho to ozdravilo, neozdravilo. Uvidíte sami. Ještě mi chodí, že radost nemusí být doslova znakem jako pravdivosti, jo, nebo nadšení. Jo, člověk může být unavený, člověk může být bez nálady, i když je v procesu toho ozdravení. To neznamená, že musí být jako nutně nad věcí a zářit a musí nadšeně povídat o tom, čím prochází. Přijde mi, že každý může mít své nějaké vlastní pochybnosti o tom svém vlastním procesu ozdravění a to neznamená, že jde ještě špatnou cestou. Dobře. Ještě mi chodí, že a taky možná někdy sdílet něco je chyták. Nemusím vlastně sdílet svůj proces ozdravení. Je to moje věc. Nemusím ho sdílet s druhými. Bohyně procitnutí. To mi přijde, že s tím ozdravením v celku logický ne, protože vždycky procitnutí nepřijde. Ale v tom ozdravení mi to přijde příhodný. To je to slovo. Že vlastně anděl zdravé výživy by vás možná měl vést k tomu procitnutí. Ať už to znamená cokoliv, třeba máte pomalý metabolismus a ráno se probouzíte tak jako já, jako velmi dlouho. Možná vám stejně jako mě smutek zasáhnul orgány a změnil jejich energii a teď nefungují tak jako dřív a hledáte cestu, jak z toho ven. Možná někdo pracuje s kvantovou fyzikou, jakoby ve smyslu s kvantovým léčením. Možná mi ta hvězda asociuje, možná někdo využívá čínské medicíny, možná někdo využívá slunce jako léčitele. Chodí mi, že to procitnutí je nějaký proces a může chvilku trvat, než k němu dojde. Tak jako nespěchejte s výsledky, jako nespěchejte na to, aby to bylo všechno rychle. Pardon. Nespěchejte. Chtěl jsem úplně, když jsem měl vzhůru nohama tuhle kartu, tak jsem úplně čet anděl marnotratnosti. Říkám, co to je za anděla? Ale on je to anděl nasměřování. Tak pozor na marnotratnost možná. Otázka je, co je marnotratnost. Já vám řeknu, jo, já jsem teď... já jsem si říkal, že vás budu zdravit, jinak zase jsem na to zapomněl. Já jsem totiž... nevím proč, došlo mi, že Valar Morghulis je můj pozdrav teď, jo. A že nemám se s kým zdravit, jako... Valar Morghulis... To je pozdrav těch, kteří třeba žili v Bravosu. Je to vysoká valerijština, je to podle her o trůny.
A proč o tom hovořím, že ta marnotratnost? Já se marně teď snažím sehnat na internetu takovou tu minci se stejným názvem, protože to je i platidlo Valar Morghulis a je tam na ní napsáno i Valar Dohaeris a z druhé strany je tam mnohotvářný bůh, který vlastně nemá jakoby žádný obličej. A teď jsem to scháněl a říkám, mám si koupit tu minci a našel jsem ji někde a nebyla úplně tak jako levná. A říkám, a jo, já ji chci, já si to přeju, jestli to má být, tak prostě říkám jo. A druhý den mi ráno přišlo oznámení, že boží není na skladě a nebude a že mi vracejí peníze. Říkám, no tak to máš, rád, že tak to máš. Anděl marnotratnosti. Takže Valar Morghulis. Mimochodem na Valar Morghulis neodpovídá Valar Morghulis, ale odpovídá se Valar Dohaeris. Valar Morghulis znamená všichni muži musí zemřít a Valar Dohaeris všichni muži musí sloužit. Tak. A zkuste pohledat na internetu, určitě se k tomu něco víc dočtete. Tak. Takže možná vás příště pozdravím Valar Morghulis. Úplně to cítím jako svoje vnitřní správný jako nastavení teď. Anděl nasměřování. No co vás nasměřuje? Třeba vás nasměřuje, když to řeknu, takováhle blbost. Že najednou zjistíte, že tyjo, já to chci nějak všechno jinak. A začne to nějakým spouštěčem. A může to být třeba nový pozdrav. A může, asi to nepřišlo náhodou. Může to být nový pozdrav, může to být nový jméno, může to být, co by to mohlo ještě být? No, v každém případě mi to zlepšilo náladu, no ne? Úplně mi to zlepšilo náladu, že jsem vám to řekl. Brzy získáte obnovený pocit vnitřního vedení, nasměřování a smyslu, no kéž by si člověk říkal. Já nevím, jak se vám často děje, že ten pocit toho nasměřování nemáte. Jo, jako kdy máte pocit naprostého ztracení. Jo, já mám svoji teď osobní kartářku, se kterou se radím. Jo, protože můj pocit jako nasměřování je úplně jako ztracený, jo, že vlastně hledám. A třeba taková blbost jako Valar Morghulis mi pomohla ten pocit nasměřování najít. Je to hodně zajímavý. Dokonce, když o tom teď hovořím, jsem si dělal v noci meditaci, kdy jsem si sjednocoval zase energie, zasvěcení, když jsem jakoby sjednoval všechno pod jedno jméno a chodilo mi to pak sjednotit pod jednoho boha, pod jednu energii, pod jednu jako věc. A přišlo mi, že to má být bez jména, což mi vlastně rezonuje s tím mnohotvářným bohem. Takže si to takto teď nechám. No, jakože léčení může probíhat samo. Asi jako tak, jakože slunce září svoje světlo, nebo hvězda září svoje světlo. Léčení může probíhat samo, procitnutí může probíhat samo. Nasměřování může probíhat samo. Že vlastně já můžu vyžádat cosi. Jako můžu vyžádat cosi prosbou, modlitbou a nemusím už ztrácet energii tím, že to zařídím. Něco mě v noci taky překvapilo. Jakési léčení, co se samo spustilo. Jo, někdy člověk přece jenom chce, aby se něco spustilo a pořád nic necítí a nic nevnímá. A teď prostě mě překvapilo po dlouhý době, že se něco samo spustilo a že to bylo tak očividný, tak zřejmý, jakože se to spustilo, že mě to vlastně jakoby překvapilo a může to být i součástí nějakého procitnutí. No, tak asi ne, já sám jsem se dostal, a hodně zajímavý je, že se nám setkaly ty dvě hvězdy, že? Takhle. Procitnutí a procitnutí vede k nasměřování. Jsem od něčeho odskočil. Už jsem zapomněl od čeho. Bohyně duchovní ochrany. No, vydá ho. No, vytvářejte to, čemu věříte. To je přesně jakoby ten proces, o kterém teď hovořím, že třeba někdy syntéza těch energií je nutná, protože se vaše hodnoty mění, naše zkušenosti se prohloubily,
životní zkušenosti a potřebujete něco jako novou úroveň, novou hloubku. Spíš ta hloubka mi tam chodí. A kde je méně strachu, kde je více poznání, kde je méně iluzí, kde je více pravdy, vnitřní pravdy. A to, co nás děsí na lidech, kteří věří, je vlastně síla jejich víry a přesvědčení. A je to jejich vnitřní pravda, která nás vlastně pak ohrožuje. Takže možná je na čase trošičku zapracovat na své vnitřní pravdě, v to, co věřím, co mě přesahuje, jak to mám, za čím jdu, v co věřím, co mi pomůže, k čemu se můžu obrátit. A řekněme, že třeba nic mi nechodí, neřeknu vám nic. Tak, to byly tyhle karty. A teď tady mám ještě anděle. Oni to jsou anděle, já si teď nepamatuju, jak je ten celý název. Vezmu si knížku. Léčivé symboly andělů. Tak, jeden léčivý symbol, který si můžete třeba překreslit, pokud vám to přijde, pokud ne, tak ne. A můžete si žádat o léčení. O, anděl lásky a bezpodmínečnosti. Protože tě skutečně miluji, dávám ti svobodu. Takže tenhle symbol si můžete překreslit, i takhle v tom kolečku si ho můžete překreslit. A věřte v to, že, teda, co já vám budu říkat, co máte věřit, ale chci říct, věřte v to, že tenhle symbol vám zprostředkuje tuhle kvalitu léčení a tuhle cestu hledání pro ten příští nadcházející týden. Třeba tam dojde k tomu procitnutí, k tomu nasměřování a taky cítím, že to půjde i přes to fyzické. Že se pohne něco v tom fyzickém těle. Máte tu dvojí hvězdu, takže je to pod velkou ochranou. Máte tu bohyni duchovní ochrany a je tu láska a bezpodmínečnost. Tak. To bych řekl, že takhle by mohlo stačit ti, co? Ještě vytáhnu kamínek. Kamínek z kartiček. Orpiment, úspěch. Jsem úspěšný v tom, co dělám. Takhle vypadá. To se docela hodí, tahle ta afirmace. A ještě mi chodí šahnout si tady pro věštecký tyčinky. A věda ho. Pěn vylítla jedna z toho kalíšku. Úplně jsem jí vystřelil prstem, tak já ji přečtu, jo. Je to 14. Vylítli, jak jsem to bral. Čtrnáctka. Je to směju, protože to popisuje, první řádek popisuje tady, co jsem dneska tady dělal. Poustevníka těší déšť bušící do střechy jeho rákosové chatrče. Každý večer upíjí se ke spánku mezi meruňkami a ráno ho zlobí švitoření ptáků, což mi přijde jako přesný, jako, než bych se tady upíjel k smrti, to ne, ale ta atmosféra. Vyhlídky máte dobré, avšak nějak zázračné. Peníze se nějakou dobu zpozdí, to nikdy nepotěší, ale měli byste myslet i na jiné věci. Rodinný život bude normální, dávejte si však pozor, co o vás říkají jiní, no tak to nechci ani vědět. Jakékoliv zlepšení života bude postupné a přinese nové potíže. Přestože vám tyto potíže nebudou příjemné, nezapomínejte, že nic na světě není dokonalé. Poustevník je zvláštní postava čínských legend, často žije trochu zhýrale, rád holduje alkoholu, meruňky jsou symbolem dlouhého života. Tato báseň pomocí symbolu poustevníka, alkoholu, meruněk a nemilého probuzení upozorňuje, že si chvíli můžete užívat. Ale pokud toužíte po dlouhém životě, nezbývá, než se probudit do kruté reality. No.
Já se v tom vidím, nevím, co vy, ale... ale asi tak, jak řekly karty. Jo, asi tak, jak řekly karty. A bohyně procitnutí, nasměřování, může být jinými slovy to, co jsme si právě přečetli v čínských věšteckých tyčinkách. Mám šíšu. Strašnou. No jo. Přemýšlím, co bych vám ještě řekl. Děkuju vám za to, že jste stále členy tohoto YouTube kanálu. Děkuji vám za to, protože mi to neskutečně pomáhá. Každý den se modlím, aby mi to vydrželi mý odběratelé a mý členové. A ještě bych s váma rád něco pozdílel z toho smyslu, co se děje jako na YouTube. I když mám teď jako uzavřený, jako být uzavřenou tu členskou sekci, ale i když teda přidávám siderický kompas, tak mě vlastně velmi překvapilo, jak se proměnil YouTube algoritmus. A i když třeba takový můj siderický kompas má, nevím, třeba kolem 3000 zhlídnutí za ten měsíc, tak mi přibyde za měsíc jeden odběratel. Je to hustý, ale takový je život. Takže o to víc si vážím těch, které mám, tomu mě to vede přirozeně a děkuji za vaši podporu, neutuchající podporu. Jsem za to moc vděčný, opravdu. Možná jsem si za to koupit takový pěkný tričko třeba. A jsem za to fakt rád. Tak jo, mějte se pěkně a já se s vámi uvidím příští týden v kartovzletu. No, tak snad vás ty karty trošičku aspoň potěšily. A já teď sedím a říkám ještě možná něco, ale nevím co. Ještě vám tady vytáhnu jednu kartu. Už jsem se chtěl rozloučit, ale ještě jedna karta mi tady chodí. Hudba, zvuk, ticho, rytmus, vibrace. No, tak vám trošičku teď zpívám na YouTube kanále, mi teď ještě chodí. Možná abyste si taky sami víc zpívali, anebo abyste si víc sami hráli na nějaké nástroje, nevím, možná si se mnou zaspíváte, nevím. Naspívávám ty písničky, někomu to přijde jako... Já se s tím moc neprdím. Jo, já brát se ráno probudím. Tady mi pinkne písnička, tak si tady pustím, zaspívám si a pak jdu a natočím to rovnou. Ani to nějak zvlášť nemíchám, jenom smíchám dvě zvukové stopy a pustím to. Jako, já tady nesedím 10 hodin, abych tady cvičil tu písničku, tak podle toho to taky vypadá. Ale dělám to pro radost. Jo, tak asi tak. No a možná máte ten příští týden být taky víc muzikální. I když karta hovoří i o tichu, o vibraci. Třeba vám v prostředí, kde žijete... jde hlava kolem ze všech zvuků, tak možná ticho pak bude logické. A ještě vám vytáhnu zlatý kartopál, to se to teda dneska vleče. Asi jsem... Vnes do života víc radosti. Vnes do života víc radosti a tam cítím to, ptej se znovu, další poselství bude o to silnější, takže teď si položte otázku. Položte si otázku a bude to odpověď na vaši otázku. Dopis na cestě setkání s milovanou osobou. Tak nevím, komu to odpovědělo, je to dost jako příznačná zpráva. V každém případě dopis na cestě může být v tomto případě i SMSka, něco na Messengeru, na co jste jakoby čekali dlouho. Jo, já jsem třeba teď taky několik dní čekal na zprávu, byl jsem už nervózní z toho, kde ta zpráva je. Takže tak. Tak pěkný týden. Valas Morgulis. Valar Morgulis, ani to neřeknu správně. Valar Morgulis. Valar Doheris.
Škoda, že mi nemá kdo odpovědět to Valar Dohaeris. No nic, tak se mějte. Čauky.